Tak o Česku vím překvapivě docela hodně a to, co mě jako na Česku nejvíc baví, tak že se jedná o národ, o skvělý národ, plný kreativních a talentovaných lidí, kteří mají světu co nabídnout. A až to je možná trošku to, že mají nízký sebevědomí to tomu světu ukázat. Uh-huh. Druhá otázka je, co tě poslední dobou, co ti přináší štěstí? Tak kromě rodiny a zdravých dětí mi přináší štěstí to, že po v podstatě 3 letech intenzivních příprav se nám podařilo otevřít český pavilon tady na Expu a to, že představujeme Česko trošičku jinak, než to bylo v minulosti zvykem a že se to líbí jednak Japoncům, ale že se to líbí i mezinárodním návštěvníkům, že k nám dorazil holandský král, který shodou okolností včera večer přiletěl do Česka, že se u nás dveře netrhnou s biznisovými návštěvami, diplomatickými hosty, politiky, takže z toho vše mám velikánskou radost. A poslední otázka je opačná, co tě poslední dobou hodně trápí? Trápí mě japonská byrokracie, když jsem zjistil, že oproti Česku, tak ta japonská byrokracie je ještě mnohem náročnější a není to vůbec jednoduchý. Ale jak se říká, pravé diamanty vznikají pod tlakem a co člověka nebolí, toho neposouvá, takže jsem rád, že se nám to daří a že přes všechny ty komplikace se nám opravdu povedlo připravit něco, co se zapíše možná tady v Japonsku do historie.